Dneska ve vampířím doupěti. Tady se rodějí vampíři. Tohleto éro se totiž jmenuje vampír. Dostal jsem příležitost otestovat krásný ultralehký letoun FM 250 Vampír. Líbí se mi jeho tvary svými nevtíravými a přesto elegantními liniemi. Design tohohle lehkého letounu mají na svědomí bratři Roman a Marek Ivanovovi. Tenhle kousek je poháněný stokoňským Rotaxem a točí pevnou aeroelastickou vrtulí Duk. Ale vraťme se do interiéru. Hele, mně se prostě líbí. Dobře se v tom sedí, pozice sedačky je moc příjemná a prostoru habakuk. Pravda? Sedák a zádová opěrka by mohly být měkčí, ale ne každý má šrouby v zadní části těla, tak jako já. Co se mi moc líbí, je absence nástřiku Variopaint, tolik podivně oblíbeného výrobci ultralehkých letadel. Pánové, tohle se na koupelny stříkalo v 90. letech. Dneska frčí karbon, kapiš to? Na současném vampíru je vidět, že má za sebou poctivý vývoj. První kusy nebyly tak hezké a přepracovaná směrovka éru opravdu sluší. No, a jak to teda létá? Mohli bychom to shrnout do Cimrmanovského létá to dobře, to nemohu říct. No, ale o čem by byl zbytek videa, že jo? Nejdřív teda uděláme průlet pro fotografa, což je prostě příjemný si jen tak proletět nízko nad dráhou a potom nastoupeme a vyzkoušíme si manévrovatelnost. Jak se ten vampír vlastně ovládá. Tak si dáme ještě jeden průlet. Jinak tohle točení testů má pro mě i stinnou stránku. A tou je skutečnost, že jak letadla miluju, tak o nich dost nerad nacházím nějaké chyby. Asi to o mě něco říká i obecně, ale tady tak nějak stále hledám to dobré. Naštěstí to není moc těžká práce a vlastně to jde docela snadno. Přijde mi, že řízení tohohle letounu je vyvážené tak akorát. Nesvádí k nějakým skopičinám a přitom je velmi snadné ho ovládat. Řídit ho můžete lehkým dotykem prstů na kniplu. Za křídelkama, jak se říká, jde velmi ochotně a výškovka je také krásně ovladatelná. Co se mi líbí, je fakt, že Aero jde dobře vyvážit do různých režimů, což některé ultralighty prostě neumí a musíte je stále řídit. Tady si vyvážíte a stoupáte či klesáte a to by dobré Aero prostě umět mělo. Jedna věc vás ale snadno překvapí na zemi. Když nastupujete, musíte opatrně, protože vampír se rád převáží na ocas. O nic nejde, zase se vrátí na přední kolo, ale vypadá to divně. Dělá to vlastně tenhle kousek, novější modely už to prý nemají, ale to vyzkoušíme příště. Pozitivum tohohle je ale vynikající ovladatelnost výškovkou při přistání, na které jdeme právě teď. Přistání je ta náročnější část letu a taky je vizitkou pilota a samozřejmě i letadla. Pokud se s něčím blbě přistává, je to na prd. Jsou i výjimky, ale ty nepatří do dnešního testu. Přistát s vampírem je radost. Výškovkou ještě poměrně dlouho udržíte příďový podvozek ve vzduchu a tak nebouchá o trávu a všechno je jemnější. Znovu přidáme plyn a nastoupáme si na test pádových rychlostí. Nebudeme měřit, jestli to na kilometr sedí, ale spíš, jak se to chová. Zkoušet pádovku je něco jako lézt do studené vody. Je to sakra prospěšný a užitečný, ale vždycky je tam ta chvíle, kdy se mě do toho nechce. Jenže my to chceme vyzkoušet a tak to prostě necháme aspoň trochu spadnout. Rvát za roh to nebudeme, vejšky zas tak moc není, mraky jsou dneska nízko. V americkém videu by bylo napsáno tohle nezkoušejte doma. Jenže pokud jste piloti a jste schopni udržet kuličku sklonoměru tam, kde má, tak to naopak zkoušejte. Podle svých zkušeností s instruktorem nebo sami, ale vnímat Aero, když se blíží pádová rychlost, je prostě dobrá a potřebná pilotní dovednost. Zjistíte, že úhly náběhu, kdy se to utrhne, jsou fakt velký a v normálním provozu tam prostě nemáte co dělat. Časem se to prostě naučíš cítit včas. Tak jako se vším je potřeba tam bejt. A tím myslím nejenom sedět na prdeli v letadle,
ale taky tam bejt vědomně. Pádovky vampíra jsou v celku předvídatelný a stačí povolit knipl a už jste z toho venku. Rozsah rychlostí tak nějak odpovídá tomu, co výrobce uvádí, a dokonce i upír se dostane na těch předepsaných 65 km v hodině na velkých klapkách, takže to zas takovej krvesaj není. Jediný, co bych vytknul, je, že nepadá úplně rovně, ale kácí se kapku doleva. Jenže to tyhle rychlý nový éra dělají úplně všechny. Nejenom, že čas letí, ale přiletěl i Roman s druhým vampírem, abychom také chvíli polétali ve skupině a Petr Kolman mohl udělat nějaké ty air-to-air záběry. Je čas se odpojit a vypnout větrák, teda vrtuli. Tohle se mi na UL kategorii líbí, že si zkusíš přistát opravdu bez motoru. Ono to je psychicky velký rozdíl, jestli jenom přidáš plyn, když ti to nevyjde, a nebo to musíš nastartovat a doufat, že to chytne. Takže je lepší se raději trefit na letiště a ideálně i na tu správnou dráhu. Teď trošku zrychlíme obraz, ať to odsejpá, a za malou chvíli už přistáváme. Tentokrát se to povedlo a máme to za sebou. Já jsem si létání dneska s vampírem opravdu užil. Je to krásný, rychlý a ovladatelný aero, který je vhodný jak do školy, tak pro zkušenýho pilota. Dokonce to i dobře vleká, ale to až někdy příště. A teď se pojďme podívat zpátky do hnízda, teda vlastně do výroby, kde tahle krásná éra vznikají. Úroveň výroby ve firmě Carbon Design mě velmi příjemně překvapila. Takže přichází otázka, co když si chci vampíra objednat. No, myslím si, že to nebude nic složitého. Můžete ho mít ve váhové kategorii 450 anebo 600 kg. Cestovní rychlost je podle motorizace a podle vrtule 180 až 220 km v hodině. Pádovka, jak jsme si ukázali, 65 na velkých klapkách. No a cena, ta začíná na 80 000 euro. No a já se na vás budu těšit s dalším videotestem, případně podcastem. Mějte se krásně a přeju vám krásný svátky.